شرز چند Vrúcne potie DSMša vo ráčbu Endralon Čakný strhový New Halast a toto je Šarazu Regiahente a my sa spolu ponoříme do energií avalonských andělů hvězdného Avalonu, abych byl přesný, a také vlastně dračích energií, které s tímto Avalonem souvisí. Tak, já tady mám připravené karty a anděle hvězdného Avalonu. Nicméně. O čem budem? Listopad. Tyjo, listopad. O čem bude listopad? Co budou mít všechna znamení společného? Na to míchám kartu. Na to míchám karty, vytáhnu jednu kartu. Co budeme mít všichni společného v listopadu? Bude něco takového. Pomývost, odevzdání se, obruč. Jak docílíš čistého záměru? Tak si říkám, koho tak asi z vás napadlo? Tyjo, proč se mi nedaří? Proč všem ostatním něco vychází a mě ne? Koho z vás napadlo, že by příčina mohla být skutečně ve vás? A v tom, jaký záměr máte? Není nic špatného na tom prosazovat své sobecké zájmy, aneb jak Hercule Poirot v Cornwallské záhadě říká, že všichni jsme vlastně sobci, jenom málo kdo to o sobě řekne.
Takže koho z vás to napadlo, že by skutečným problémem toho, proč se nějaké věci nedějí, nebo se nedějí tak, jak chcete, nebo ten výsledek neodpovídá vašemu úsilí, i prostě v tom, že ten záměr není čistý. Však si ho můžeme očistit. Jak docílíš čistého záměru? Třeba tím, že přestanu uvažovat čistě právě jenom sám o sobě. Že daná záležitost by měla pomoci jenom mně. Ale třeba i někomu okolo. Takže otázka by měla být, dobře, jaký je profit pro mě z té věci a jaký může být profit z té věci pro druhé. Jak docílíš čistého záměru? Nebo si prostě přiznám. A tím to taky očišťuji, že v této věci nemám čistý záměr. Sám za sebe tvořím čistý záměr tak, že zohledňuji sebe, druhé a vyšší já. Nebo vyšší síly. Že vlastně v tom, co dělám, zohledňuji všechny tyto tři strany. To neznamená, že bych byl svatý. Je to proces. Takže i já, jako kdyby loupu bramburu, když to tak řeknu, otáčím ji dokola, hledám, kde to má ještě džubky a pořád dočišťuju. A někdy se daří, a někdy se nedaří. Ale povětšinou dojdu k tomu, že tam mám málo pokory, málo zohledňuju druhý. Jasně, že jo, tak to je. Jak docílíš čistého záměru? Nevím, proč jsem se tady zasek. Asi to nikdo nedělá. Asi si všichni jedeme svoje krysí závody. Co já vím. Dám si kafičko. Jakože, když pracuji s čistým záměrem, tak to ze mě nedělá lepšího člověka, to je jasný. Nedělá. A říkám si, jde vůbec s čistým záměrem pracovat, když se mi nedaří? Dá, ale pořád musím rovnat páteř, pořád musím mít vnitřní jakoby morální integritu. Když to říkám, uvědomuji si zcela jasně svá pochybení v minulosti. Tady, kdy jsem neměl rovnou páteř a neměl morální integritu. A chci říct, že jinak to budeme nahlížet z pohledu nic jsem neudělal špatného a jinak to budeme nahlížet z pohledu toho, kdo udělal něco špatného. Tam, kde je ta druhá varianta, to, že jsem udělal někde něco špatného, tak tam pomůže pokání, spíš pokání, přijetí odpovědnosti za to, co jsem spáchal, udělal. Plus čistý záměr. To těší. A tam, kde nikdo nic neudělal, nesprotivil se svému vlastnímu svědomí, když to takhle řeknu, tak tam čistě loupeme tu bramburku a možná si s tím jenom hrajeme. Energeticky to navyšujeme. Vrátím se tam, kde jsem se sprotivil vlastnímu svědomí, tak to je pokání, čistý záměr plus vibrace. Prostě vždycky je tam navíc to pokání.
A kdo se nesprotivil svému vlastnímu svědomí v tomhle složitém světě? Kdo neudělal nějakou volbu, kterou si prostě nelze vnitřně obhájit? Tady jak docílím čistého záměru. Spojuju se s něčím, co mě přesahuje, co mi dává klid. Ne nutně radost, ale klid. Dobře. Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Pokračujeme dál. Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Odolávej nutkavému snažení. No, někdy člověk má pocit, že musí něco udělat. Že musí něco dělat. Pravdou je, že odolávat nutkavému snažení není protipol, kdy čekání vytváří vlastně jakoby chaos. Protože se přestáváme rozhodovat, protože se zaplétáme do myšlenek, zacyklíme se. Jo, to je něco jako jiného. Odolávej nutkavému snažení. To může být jako ve smyslu toho ospravedlnění se, vyvázání se ze svých chyb. Jo, že můžu mít touhu docílit čistého záměru a pak si uvědomit, že to je způsob, jak utíkám od toho pocitu, že jsem se zprotivil vlastnímu svědomí. Takže vlastně tady je dobře vidět i to, že čistý záměr může být pouze únik. No, únik od toho, že mám v sobě nějaký blbej pocit, že jsem někde něco udělal blbě. A tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. No, to mě vlastně jako zprošťuje pohledu druhých lidí. Můj pocit z toho, co dělám, je dobrý. Můj pocit z toho, co jsem teď vytvořil, je krásný. To, že se to někomu nelíbí, to, že to neodpovídá všeobecným konvencím, to, že to není moje věc. Můj pocit z toho, co dělám, je krásný. To, že někdo hodí dislike, to nic neznamená. Protože něco jako objektivnost neexistuje. Ano, existují všeobecné konvence. Podle toho padne buď většina lajků, anebo většina dislajků. Jo? A to ještě neznamená, že to je špatně. Objektivnost neexistuje. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Obruč ale držet můžete spolu. Trošku mi to připomíná energii tance. Kdy se dva drží za ruce a točí se dokola. A otázka je, udrží se nebo se pustí? Ten se mi vybavuje a Rose a Jack na Titaniku. Vše pomíjí i vztahy. Asi v tom čistém záměru nemůže být obsažena vůle druhého. Protože vše pomíjí i vztahy. V mém čistém záměru asi nemůže být druhý člověk.
Ve smyslu, že ho něčemu zavazuju. Ve smyslu, že s ním počítám pro budoucnost. No, tak to teda Andro, ne, jako to mi teda pověz, jak chceš teda utvářet vztahy, když teda s nikým nemůžeš počítat. Láska dává svobodu. Asi tak. No uvidíme, jak se ještě tenhle ten vhled z toho Michela promítne do jednotlivých výkladů. V každém případě, pokud se vám mé výklady líbí, budu rád za like, protože tím zvýšíme možnost, že to uvidí někdo jiný. Pokud myslíte, že vám vhled z karet ode mě pomůže, tak na mém webu andralon.space můžete objednat. A co ještě? Můžete podpořit tento YouTube kanál. A to jak? V korunkách, tak třeba v bitcoinech. Více informací na webu v sekci programu Patron. Všechny popisky budou, nebo všechny odkazy budou v popisku videa. A co ještě? Asi je to všechno. Tak směle do výkladu. Andy od Štuny Kozorohu, já tě vítám u tvého výkladu na měsíc listopad. Když se dívám do toho srdce vašeho výkladu, máme tady kartu špinavého nádobí, kartu šťastného vztahu nebo naplnění a kartu a špalíček sebelásky. Skoro to vypadá jako praní špinavého prádla, ale uvnitř vztahu, nikoli venku. Proto, aby ve vztahu nastalo něco jako rovnoprávnost, aby každý jeden z těch dvou cítil víc sám sebe a lásku k sobě, aby znovu v tom vztahu mohlo něco začít vzkvétat. Předchází tomu jiná energie,
jiná energie, která je podpořena esem mečů a špalíčkem nuda, což skoro vypadá, jako kdybych já jako partner vyhledával z nudy, kterou cítím ve vztahu, protože jsem právě nevypral špinavé prádlo, špinavé nádobí, neumyl, tak vlastně hledám nějaké rozptýlení, které je v podstatě snahou o to zvítězit někde jinde, než tam, kde jsem selhal. Následuje to karta praktické věci a esomincí a špalíček zneužívání dětí, kde to vypadá, jako kdybych jako klíč k tomu, jak vlastně vybřednout z té neúrodné půdy, zneužíval sám své vnitřní dítě a honil se za nějakými zisky. Možná proto, abych uspokojil toho partnera. Možná přijde právě ten čas na to být nějakým způsobem upřímnější, což mě vede tady nahoru, kde máme kartu díry, krále mincí a upřímnosti. Jo? Já se vlastně snažím zaplnit ve vztahu nějakou díru, kterou tam cítím, ze které proudí nějaká bolest, nějaká nespokojenost. A čím to zaplňuju? Zaplňuju to prací, tím být nápomocný, tím tam být pro toho druhého. Ale ta upřímnost jako kdyby tam chyběla. A když se podíváme, co předchází upřímnosti, tak je tady jednání z impulzu, trojka kalichů a obavy. Jednání z impulzu mě vede k setkávání s přáteli, se kterými vlastně sdílím svoje obavy o to, jak se bude můj vztah vyvíjet. Když se podívám dopředu, od té upřímnosti, tak tam máme kartu pohřbít něco, desítku holí a špalíček těhotenství. Je to jako kdybych chtěl pohřbít něco, co je tíživé, něco, co se mi nedaří vlastně vyřešit a doufám v to, a vracím se ke špalíčku těhotenství, že najdu nějaké kreativní řešení. Když se podíváme na spodek, máme tady kartu jedním slovem, která je zkombinovaná s lunou a s depresí, což je v podstatě jakoby taková tíživá energie, která tu je. Nedá se ta věc, řekněme, formulovat a vytváří hutnou, těžkou energii. Nevidím tedy nějaké řešení. Když se podívám na to, co tomu předchází, je tu karta pomalu, dvojka holí a učitel. Je to jako kdybych měl pomalé tempo, pomalu se mi otvíraly nějaké vhledy, pomalu si dělal nějakou představu o tom, co bude, vyhlížím někoho, zřejmě učitele nebo člověka, který mi může dát nějakou radu. A když se podívám na výsledek, tak je tu karta sám svého druhu, věž a ego, což mi přijde jako takový chyták v tomhle tom případě, že jakmile se dostanu do bodu, kdy to s tou sebeláskou přeženu a kdy budu akcentovat to svoje ego, tak se mi nepodaří vlastně vyřešit to srdce toho výkladu a skončím kde? Máme tady ciokyla, což je léčivá past, závlaťka. Uzavřený ve vztahu, ve kterém nevím, jak mám pokračovat, co mám dělat. Jako doplňující kartu jsem vytáhl splněný sen, což mně přijde jako taková úniková energie tady. Jo. Musím říct, že mě překvapilo, jak velmi snadno se tady zobrazila ta Michailova past v tom smyslu, že vše pomíjí i vztahy. Možná je tady strach vyčistit něco v tom vztahu právě proto, abych nezjistil, že třeba se náš vztah naplnil a já mám jít svou cestou dál. Nebo abych nezjistil, že jsem právě příliš sobecký a že zohledňuji svoje záměry a vrátím se k tomu čistému záměru, jak docílím svého čistého záměru. Zkrátka je čas zasednout k tomu špinavému nádobí a začít ho odmývat. Tak takhle. No a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Rosnopoty DSM Shah.
Andy, čtení vodnáře, já tě srdečně zdravím a vítám tě u tvého výkladu na měsíc listopad. Když se podívám do prostředku, do srdce toho výkladu, tak je tady karta předčasného nadhledu, karta osmička mincí a špalíček závislosti. Ukazuje se tu na to, že z dlouhodobého hlediska bojujete s jakousi závislostí, která se týká toho, jak se jako prezentuju navenek, až jakási posedlost tím, jak mě vidí druzí lidé. Předčasný nadhled ukazuje vlastně na to, že se bojíte nebýt v tom nadhledu. Nebýt v pozici toho, kdo nemá ovšem tak úplně přehled. Co tomu předchází, je karta zpívat píseň, trojka mincí a přátelství. Je to jako kdyby jste tohle aplikovali vlastně i jako se svým nejbližším okolím. Že i vaše nejbližší okolí cítí, že není všechno úplně tak, jak říkáte. Konec konců pod kartou zpívat píseň, což mi chodí říct, jako zpívej pravdu, jako jo, zpívej pravdu svého srdce. Ukaž svoje pravý barvy. Tak máte kartu říct si o pomoc, kartu okovy a špalíček zahanbení. Je to jako vlastně strach ukázat svou zranitelnost, strach ukázat svou temnou odvrácenou tvář, která může třeba být i v tom, že se mi něco nepovedlo, že jsem někde selhal, že jsem se někde dostal do problémů. Vlastně jsem zahanbený sám před sebou a to říct si o pomoci pro mě velmi těžké. A zase okolí to cítí, okolí to ví. Tu čtveřici doplňuje karta díra, velekněžka a špalíček souzení. Je to jako kdybych chtěl zaplnit díru v sobě, která produkuje odpad, se mi chce říct, tím, že do ní jakoby cpu veškerou moudrost a dělám to tak, že vlastně schazuju starší nebo bagatelizuju moudrost starších. Můžu to vlastně skrývat za odsudky své matky, ku příkladu. Když jsem byl u slova bagatelizace, máme tady kartu Nebagatelizuj obřady, která je spojena s králem holí a se špalíčkem milostné vztahy. Chodí mi, že je to ve smyslu dávej si pozor na to, aby si nebagatelizoval pracovní obřady. Král holí má rád svou práci a já můžu schazovat činnost někoho a myslet si, že to je projev lásky, jakože když přece toho druhého kritizuju, tak to přece dělám z lásky, přece nechci, aby
si jel nějakou svoji linku bez mojí zpětné vazby přeci. A to, co je před tím, nebo pod tím, je nikdo nenaslouchá, rytíř, mincí a špalíček zločinu. Je to jako kdyby vlastně páchal zločin sám na sobě. Jo? Tím, že vlastně neukazuju, jak se cítím, tím, že se stavím do té pozice, všechno vím, vím to dobře a nepotřebuji ukazovat svoji slabost, tak vlastně dělám zločin sám na sobě, protože vlastně dokážu ještě tvrdit, že mi ve skutečnosti nikdo nenaslouchá, že přeci kdyby mi někdo naslouchal, tak by přece věděl. Ale to je další věc, že tam chybí, jako v těch kartách, takové jako skutečné vzájemné naslouchání. Když se podívám nahoru, chodí mi něco jako duchovní řešení v té horní části, tak je tu modlitba za tebe. Pětka holí a špalíček lásky. Je to, že já můžu přeci požádat o pomoc druhého i v tom, že ho požádám, aby se třeba za mě pomodlil, aby se pomodlil za to, aby moje situace nějakým způsobem se rozvolnila, uvolnila, aby v mém životě se znovu třeba objevila ona láska. A pak tady máme kartu Zapomeň na barvy, krále pohárů a špalíček práce. Je to jako kdybych vlastně někomu, a zase se mi to tady vrací k téhle té kartě, záviděl, že ho jeho práce baví, že jeho práce naplňuje. A já jako vodnář musím udělat to, že zapomenu na nějaké barvy, že zapomenu na nějaké výhody, na svoje zkušenosti a začnu jako od píky, jako znova. Jo, že vlastně jako pomoc je i v tom přestat stavět jako na minulosti, na svých jako předešlých úspěších a prostě začít jako od znovu. No a když se podíváme na výsledek mi chodí, tak je tady nemoc jako dovolená, velekněz a špalíček jídla. Nemoc jako dovolená s kombinací s veleknězem, to bych si klidně dokázal představit i pobyt v sanatoriu, nebo pobyt na lůžku, nebo tam, kde o mě někdo jako pečuje, ale zároveň je tady špalíček jídla, který ukazuje na jako výživu, takže možná svou nemoc dokážu zvládnout i tím, že se začnu jinak stravovat. Nevím proč, chodí mi tady vlastně určitá detoxikace, jo? Jako forma toho, abych něco změnil, svoje nějaké destruktivní návyky. Možná, že, a zase mi to tady táhne k té díře dolů, já soudím to, jak druzí lidé vypadají, ku příkladu. Jo? Až tady mi vlastně vystupuje téma, jako třeba bulimie, anorexie, já úplně dával bych si pozor na to, jestli je skutečně tak důležité dobře jako vypadat. Namísto toho, abych začal se sebou něco dělat. Zpívat píseň mě znovu jakoby vede k nějaké terapii a barevně mi sedí hodně k Michailovi. Takže u vás je to o docílení záměru čistého skrz upřímnosti k sobě sama, k sobě samému. Z Andělu hvězdného Avalonu tady máte Agacháze Dafeciela. Mě tam chodí co byste mohli změnit jednou myšlenkou, změnu ve svém myšlení. A pak je tady karta Bůh dí, kde jde o uzdravení. Vidíte to jako princip nahoře. Je to v záměru a opět dole síla modlitby. Takže modlitba za tebe, síla modlitby vám může nějakým způsobem pomoci. Jo, že je tady skutečně ten výklad o obrácení se na druhé, aby se za mě pomodlili. Já se sám za sebe můžu pomodlit a můžu se modlit za to, abych se uzdravil třeba z nějaké závislosti, třeba na jídle nebo na něčem jiném, co zatěžuje můj organismus. Tak takový je výklad pro vás. No a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Vroucna pot je DSA Jamša.
Andy od čtuny ryby, toto je výklad pro vás na měsíc listopad. Pojďme se podívat, jak to tu máte. Tak ve svém srdci nebo ve srdci toho výkladu je karta Staré já, sedmička holí a zločin, což je v podstatě poukázání na to, že je tu určité nesmíření s tím, co jsem právě v minulosti udělal a co jsem ještě de facto veřejně nějakým způsobem proklamoval. Dotýká se to poměrně dost toho úvodu, kdy jsem hovořil o tom, že se člověk v životě prostě setká se situacemi, kdy se musí vyrovnat s tím svým vlastním svědomím. U vás tomu předchází karta sdílení pocitů, zřejmě v milostném vztahu, a kde jste hledali cestu k tomu, jak to udělat, a zřejmě se vám to nepodařilo tak, jak jste měli v záměru. A co tu působilo? Je tady karta provést změnu, sedmička kalichů a tréma, jako kdybyste si dělali určitou iluzi o tom, že je potřeba provést nějakou změnu. Cítím, že se to tam dotýká trochu ega a ve vás to vyvolávalo jakousi trému. Proč? Máme tady kartu pořbít něco, čtyřku mincí a špalíček žárlivosti. Chtěli jste něco v sobě uzavřít, pohřbít, a dotýkalo se to právě té neschopnosti něco víc sdílet. Zřejmě ta žárlivost tu hraje roli. Může se to dotýkat nějaké nevěry, ať už vaší nebo partnerovi. Možná jste tohleto chtěli nějakým způsobem vyřešit. Možná, že jste sdíleli nějaké své pochybení a nesetkalo se to s tím, s takovou odezvou, jakou jste čekali. A zřejmě ten druhý došel k tomu, že je potřeba teď jednat z impulzu, tak nějak se od vás odpoutal a zaměřil se víc na práci a teď vy se cítíte, řekněme, jakoby osamělí nebo odstrčení. Nečekali jste, že ta reakce bude až taková. Jako řešení tady vychází karta přítel na telefonu, který je spojený s pážetem mečů a se špaličkem času. Zdá se, že celá ta situace má vést k tomu, abyste rozšířili svůj život o okruh přátel, ke kterým můžete promlouvat i v čase, kdy se vám nedaří. Třeba právě v tom vztahu. Ne proto, abyste partnera pomlouvali anebo sami sebe vyzdvihovali, ale protože potřebujete najít zralejší způsob v čase, jak s tím partnerem komunikovat a potřebujete zpětnou vazbu od někoho, od koho, od přítele na telefonu. Když se podívám, co to korunuje, tak tu máme touhu po změně spojenou s devítkou kalichů a špalíčkem souzení. Je to, jako byste chtěli udělat jako změnu takovou, aby vám přinesla radost, ale to byste museli přestat soudit sami sebe. Následuje to karta pohřbu, blázna a špaličku zahanbení. Je to jako kdybyste v sobě chtěli pohřbít ten stud a začít nově. A když se podíváme na výsledek, tak je tady proplakání se k lásce,
královna mincí a závislost. Takže u vás je to o uvědomění si v tom, nakolik jste byli závislí na určité osobě nebo na určité situaci. Jde o to, abyste se vlastně nevyhýbali svým špatným pocitům a naopak se s nimi spojili. Třeba i některé věci vyplynou na povrch, když začnete víc uchopovat svoji finanční situaci do rukou, kdy začnete být víc odpovědní čistě jenom sami za sebe v tom vztahu. Chodí mi, že to, co vás mělo naučit, že ten vztah založený na závislosti je možné představit tak, abyste v něm stáli i se svými prohřešky, s tím, že je přijímáte, tím, že jste se proplakali a určitou nápravou. Nápravou, kde bude víc takové soběstačnosti a kde nebude závislost na reakcích svého partnera. Vagavěl, svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Já cítím, že v téhle kartě je hodně důležité oprostit se od očekávání druhých, ať už to znamená cokoliv. A z karet, jak nahoře, tak dole vám tady vyšla karta Bůh dí, stejně jako u vodnářů, kde je to o uzdravení. Síla modlitby je princip dole, to je něco, co můžete aplikovat do svého života. Takže Michiel, o kterém jsem hovořil v úvodu, tak ten u vás probleskuje do toho výkladu v tom, že je možné držet tu obruč spolu, ale nemusíte ji držet vždycky spolu. Můžete připustit pomíjivost toho vztahu, dát svobodu tomu druhému rozhodnout se, jestli s vámi bude dál či nikoliv, podle informací, které dostal. A jako lekce pro vás pro příště je nezdílet svá pochybení, která říkáte partnerovi jenom proto, abyste se zbavili odpovědnosti za tu svou chybu. Jo? Něco ve smyslu nauč se žít se svým pochybením a nezatahuj do něj partnera, aby pak on měl odpovědnost o vývoji vašeho vztahu a o tom, jak to celé rozhodnout. Tak takový je výklad pro vás, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Roucno po týdá se Jamša. Andy, čtu měskovce. Toto je váš výklad na měsíc listopad. Pojďme se podívat, jak to tu vyjde. Když se podívám do srdce vašeho výkladu, máte tady kartu důvěřuj božímu plánu, kartu hvězdy a špalíček syndrom vyhoření. Ukazuje se na tom, že ve vašem životě teď nemůžete své věci řídit a je tady obrat k věcem, záležitostem první čakry, tedy abych získal nějakou energii pro život, potřebuji sám sebe vzrušovat. Potřebuji cítit jiskru, jiskření, elektriku. Potřebuji sexuální energii. A potřebuji hodně důvěry v to, že se situace vyvine v prospěch všech.
Nejenom tedy v můj, a tady už se to dotýká onoho Michiela. Zdá se, že jste někde v něčem trošku vyhořeli. Co tomu předchází je nemoc jako dovolená, eso kalichů a psaní. Je to jako kdyby to vyhoření předcházelo onemocnění, kde jste měli nabrat nějaké své síly, kde jste měli obnovit vztah se svým srdcem skrz psaní, ať už píšete knihu, básně, ať už píšete dopisy svým přátelům, ať píšete jenom tak, pro nic za nic. A pod tím je jiná energie, trojka mečů a životní poslání. Jako kdyby, mi tady chodí, jste dali ve svém životě hodně energie do něčeho zvláštního, co jste chtěli dělat. Do něčeho, co mělo nejistý výsledek, kde hrály roli velmi jako silné konkurenční vlivy. A přesto všechno to cítíte jako životní poslání. Jenže k čemu vás to vede? Vede vás to k praktickým věcem. Ukazuje se, že ta touha něco sepsat tady je skutku velká, ale nepřináší vlastně peníze na ty praktické věci a na nějaké změny, které je potřeba udělat. Zdá se, že budete muset sami odmít nějaké špinavé nádobí, odkrýt nějaké své podvody, které zakrýváte parádními postoji, jako parádními pocity a náladami, jakože všechno jde skvěle, když to tak řeknu. Nad tím máme zárušní mši, blázna a výcvik. Je to jako, kdyby se ve vás lámal proces, kde už vnitřně víte, že něco zemřelo a je potřeba začít nějak jinak. A součástí toho nového začátku bude paradoxně nějaký výcvik. Budete si potřebovat osvojit nějakou svou, chci mi říct, skutečnost. Skutečnost mi chodí, tak to budu říkat. Máte si osvojit nějakou skutečnost, jako realitu. Ne nějakou nabubřelou představu. Když se podívám nahoru, máme tady prostor k smutnění, dvojku holí a strach. Zdá se, že vaše výhledy nejsou úplně optimistické a přecházíte ze strachu ten svůj smutek a říkáte si pořád něco ve smyslu. Však budu mít na to klid, nazbírám ještě síly a vyspím se a moje situace se zlepší. Ale když se ptám, jako jaký je zisk nebo jaký je výsledek, tak tady máte energii jako nedělat nic, energii meditace, energii vhledu. Jakože přes příliš snažení, přes příliš aktivity, tu prostě teď škodí. A proto důvěřovat životnímu plánu. Zdá se, že pro vás je hodně těžké najít jako čistý záměr, respektive vy chcete, aby vám vesmír ten čistý záměr potvrdil, ale on to nechce udělat. Ne proto, že by váš záměr nebyl čistý, ale proto, že není potřeba. Ne všechno ve vašem životě vám má přinést jako peníze a zřejmě tuhletu část budete muset odsunout na druhou kolej a na první postavit ty praktické věci. Z andělů hvězdného Avalonu vám sem přichází Ganiel, který je hodně o očistném pláči. Tedy může se vás něco hodně dotknout, může vás něco hodně zranit. A když jsem si vytáhnul kartu z karet jak nahoře, tak dole, máte tu cestu životem, která je o přistřižených křídlech. Takže i když budete v energii té parády, jo, a budete popírat nějakou skutečnost a budete v tom úžasu, tak přesto
teď není čas na to naplnit ten dětský sen. Teď je potřeba projít obdobím přistřižených křídel. A Michiel je o pomíjivosti. Takže můj sen teď pomíjí, je odstavený na druhou kolej. Já jenom důvěřuji životnímu plánu, nebo božímu plánu, že je to všechno v pořádku. A pokud to tak má být, tak nemusím dělat nic, situace se vyjasní a já se třeba časem k té věci vrátím. Ale už třeba s jinými motivy a v jiném nastavení, které je potřeba k tomu, aby to dostalo nebo začalo mít nějaký smysl. Tak vyjevily karty pro vás, no a já se budu těšit příště. Rocna poti dese amša. Andiot Štunibíc, já vás srdečně zdravím a toto je výklad na měsíc listopad. Tak jsem zvědavý, co to budeme jako bíci mít. Chce se mi říct, Gehaniel jako uvolňovač emocí a srdce výkladu, kde je proplakat se k lásce, to je docela silný. Proplakat se k lásce je kombinované s kartou šestkou holí a se sebeláskou jako špalíčkem, což se mi ukazuje, jako kdyby jste se měli pustit starých břehů. Neměli si vzít sebou vůbec nic do své jako nové skutečnosti a máte doskočit do nové reality. To musí nutně ve vás jako uvolnit hodně emocí. Je to jako hodně velmi silný, očistný proces. To, co tomu předchází, je touha po změně, která je tady kombinovaná s králem mečů, co znamená, je to hodně promyšlený a zdá se, že za tím vším tak trochu stojí nuda. Když se ale podíváme pod povrch, je tady karta kvílení, karta světa a karta peněz. Jako zdá se, že ne úplně jste zvládli svoji finanční situaci, něco se uzavřelo ve vašem životě a vy kvílíte a kvílíte nad tou ztrátou. Přičemž od kvílení se tady přechází ke kartě zpívat píseň, čtyřce holí a k hobby. Zdá se, že pocit, že mě někdo někde přivítá, přeměnit to kvílení v nějakou kreativní melodii, vzít tu změnu jako nějaký svůj koníček, může být nápomocné. Je tu ale třeba dát si pozor na předčasný nadhled, protože vy můžete mít tendenci ona přivítání, nebo jako kdybyste měli tendenci idealizovat si vztahy tak, jak se mi jeví na poprvé, tak to přeci bude dál. Dokonce se to tady dotýká těch milostných vztahů, jako velmi špatný odhad na to, s kým se spojuju, ať už sexuálně nebo milostně, jako skrz nějaké city. Nad tím vším tu stojí éterický olej, osmička holí a sny. Asi se toho fůra děje ve vašich snech,
asi byste potřebovali trošičku víc sklidnit a využít vůni jako éterických olejů. Mě teď tady chodí vzít opium, tak tady dám opium, nechám ho tady takhle stát otevřený. Asi se toho hodně děje ve vašich snech. Konec konců špalíček snů a spící pan Rohlíček. Tyjo, dávejte si pozor, v jakém prostředí žijete, v jakém prostředí spíte, jakou má vibraci. Možná by nebylo od věci si místo ke spaní zasvětit. A také nebrat na zřetel všechna poselství, která vám skrz sny chodí. V té horní linii, kterou vnímám jako nějakou cestu, jako k řešení, máte volání mrtvých, sedmičku kalichů a přátelství. Asi byste se měli podívat zpátky na to, jaký život žili vaši přátelé, kteří tu už nejsou. A možná ne, že si je přivolat, ale nějak je uctít ve svém srdci. Jo? Ve svém srdci nebo tím, že uděláte nějaký oltář pro své zemřelé lásky a kamarády. Svou cestou páže mečů a ego. No, asi chcete jít svou cestou za každou cenu. Je tady v tom určitá nezralost a když se podívám na výsledek, tak je tady pohřeb, čtyřka mincí a zábava. Zdá se, že zábava je něco, v čem jste uvízli, i když na tu zábavu není dostatek peněz nebo energie. A pohřeb, tam mi chodí, že buď se zúčastníte nějakého pohřbu, kde vám něco docvakne a kde se propláčete k lásce, a nebo to ukazuje ještě na to, že jste něco v sobě pohřbili a už se tím nehodláte dál zabývat. Přesto Ghaniel přináší uvolnění emocí. A pak tady máme kartu správného načasování. Princip nahoře, vhodné podmínky. Princip dole, vhodné prostředí. Hibernace jako syntéza. Takže neuspěchejte změnu ve svém životě, nechte ji probíhat. Ano, plánujte, ale pokud se to někde zadrhne, nesnažte se to prosadit za každou cenu. Zkuste hledat ještě řešení, namísto toho, abyste skutečně pořád jenom kvíleli. No, je to drsný i pro mě. Tak jo. A já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Vrousno po týdne, jsem Ša. Andyho čtení blíženci. Toto je výklad pro vás na měsíc listopad. Když se podíváme do srdce vašeho výkladu, máte tady karty ukošené odpadky, osmičku kalichů a strach. No, trochu mi to připomíná touhu
provést nějakou změnu, která je výraznější v tom životě. Může se to dotýkat třeba i touhy změnit nějakou práci, ale vlastně nemám dostatečné znalosti, vědomosti a potřebuji nějaké věci nastudovat. A ten strach mě jakoby svazuje a drží mě vlastně v jednom místě a zavaluje mě takovou tíhou. To, co tomu předchází, je smrt mého já, pětka mincí až palíček učitel. No, trochu to je v duchu, někde v sobě jsem pohřbil svého vnitřního učitele, touhu se něčemu novému naučit. A může to souviset s životními ztrátami, protože smrt mého já a karta pětka mincí, to jsou vlastně takové dva hrobečky nad sebou. Jo? Moje já prostě zemřelo, moje já, který bylo chytrý, který všechno vědělo, je pryč a já tady stojím prostě teď ve strachu z toho, že nic jako neumím. Nemůžu uplatnit nic z toho, co jsem vlastně znal. Pod tím máme potoky slz, spravedlnost a spánek. Jako kdyby mě zasekla spravedlnost. A teď myslím tu světskou spravedlnost. Nějaké právo, nějaký pořádek, nějaká nařízení. Něco ve mně zaseklo a vzalo to nějaký smysl mému životu a já jsem upadl do hlubokého spánku. Vedle toho máme dlouhé cykly páže mincí a obavy. Zdá se, že jste se dostali do těch dlouhých cyklů obav, dlouhého cyklu založení rukou v kapse. Asi to je v tom duchu, jo? Pohřbil jsem svého vnitřního učitele, to, co jsem dělal, je to pryč a já už teď dlouho mám ruce v kapse a čím díl je tam mám, tím méně odvahy udělat tu změnu v sobě nacházím. Jako klíč mi tady chodí karta nabíjení světlem, smrt a psaní, která ukazuje na nutnost nějaké relokace, která má v podstatě za cíl nabít mě novou energií, novým poznáním a psaní. Asi potřebuju nějaké věci ze sebe dostat skrz ono psaní, ať už píšu deník, knížku, básně, cokoliv. E-mail příteli. Nad tím máme kartu v kleci, dvojku mincí a meditaci. Takže já se cítím chycený v pasti. Mám dojem, že je kolem mě jenom nebezpečná půda. A to, co mě utěšuje, je, že vlastně jsem v energii meditaci. Nebo se snažím tou meditací vyrovnat ten strach, ty obavy. To, co je nad tím, to, co vnímám jako takovou cestu k určitému výsledku, to začíná modlitbou za tebe, následovanou sedmičkou mečů a závislostí. Zdá se, že byste potřebovali, aby se za vás někdo pomodlil. Takže přeju si, abyste překonali závislost na minulosti, abyste překonali své ztráty. Možná byste potřebovali, aby to za vás udělal nějaký přítel. Potřebujete projít fází racionalizace a upřímnosti, dětské upřímnosti. Konec konců páže kalichů se nám tady s tou upřímností jakoby snoubí. Racionalizace ne za cílem utéct od vlastních pocitů, ale racionalizace toho, co se vlastně stalo, abych se vyvázal z nějakého pocitu viny. A jako takový výsledek tady máme nezvladatelný hněv v kombinaci s mírností a prací. Já to vnímám jako akceptaci, jo, toho svého hněvu, který mám nebo který se ve mně rodí. S tím, že hledám řešení, které nacházím v práci, v odevzdání se práci, která pro mě může být i tou meditací a pomalu se vlastně vyvážu z té minulosti, která mě tak bolí.
Já tady u vás necítím špatný záměr. Spíš hodně strachu a obav. A tak zkuste se zeptat, jak docílit v této své situaci čistého záměru. Možná to je skutečně o tom udělat ten první krok. Máte tady Bodhsahayana, srdce spirál, čas a proměna. Potřebuješ praktikovat víc duchovní moudrosti pro sebe. Jo, to je víc té meditace, víc té mírnosti, ale zřejmě budete potřebovat poradit. Dohled učitele, to je velmi zajímavé. Učitel se nám objevuje tady. Možná potřebujete teď toho nového učitele, který vám pomůže rozpomenout si na nějaké vaše znalosti a vědomosti, aby se ve vás probudila opět zvědavost. A konzílium to vnímám jako poradu nad vámi. A co s vámi? Možná se nad vámi sejde nějaké konzílium, ať už duchovní, třeba se poradí vaše vyšší a s vašimi mistry. Možná se probudí vaše duchovní minulost, ale stejně tak se může sejít i nějaké konzílium nad vašimi starostmi a problémy. Jo? Třeba přátelé, kteří s vám pomohou v tom překonat nějaké neúspěšné období tím, že vám dají svůj vhled do věcí. Takže mít oči otevřené a hledat nového učitele. Tak tak. No a já se budu těšit příště. Trouza po tý DSM ša. Andio čtuní raci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení na měsíc listopad. Když se podívám do nitra vašeho výkladu, tak je tady karta mělkého smutku, soud a změny. Zdá se, že teď není úplně čas jít do hloubky svých pocitů, protože procházíte skutečně hlubokou změnou. A ta změna se nedotýká čistě jenom vás, ale cítím, že je do něj zataženo i vaše okolí. Ta změna je hluboká, přesto není čas reflektovat svoje pocity. Máme tady předcházející pohřeb, rytíře mečů a lásku. Zdá se, že je tu něco, co odumřelo. Stejně jako na kartě rytíře mečů máme dva mrtvé stromy. Něco odumřelo. Možná ta láska, která neměla dostatek času nebo dostatek prostoru. To, co je pod tím, máme kartu mimo tělo, kolo štěstí a stres. A já to cítím jako takovou zběsilou Tatra matku, která skáče po koupelně, v níž je pan Rohlíček a najednou ho to vyflusne pryč a on je úplně celý urodivý z toho, co se s ním dělo a je vlastně v takovém stresu.
karta mimo tělo je velmi silný jako zážitek, který se těžko jako zpracovává. Zdá se, že tady něco takového je nebo bylo. A možná proto i nadchází karta kumulativního smutku, jako kdyby jste takových změn prožili víc, nebo takových situací. Máme tady konec konců kartu dvojku kalichů a kartu váhy. A ta váha je tady čistě jakoby hmotného těla. Zdá se, že je tu zajídání nějakého smutku, nějakého dlouhodobého. A nebo naopak, výživa jde úplně mimo ty dva poháry. Možná mám opačný problém, vlastně jako chudnu. Jo? A jenom proto, že vlastně vevnitř mě se kumuluje smutek ze ztrát, který jsem prožil a který teď nejsem schopný, a vlastně to není žádný soud, nebyl doteď čas ten smutek nějak zprocesovat. Vzniká tím u vás taková životní tíha, přesto máte energii stále jako vyhlížet nějaké nové jakoby naděje a stále je tu víra v určitou náhodu, že se přece něco musí podařit. Přesto je tady také vidět, že určité věci, které žijete, jsou spojené s vaším starým já a to staré já je de facto jako vyčerpané, přestože tady ještě děláte, že je všechno přece v pohodě. Jakože jsem radostný a že to všechno zvládám a že to mám energii, ale už to jde pomalinku do takového jakoby vnitřního popírání. Když se podívám do horních karet, které pro mě představují jakousi cestu, máme tady panické ataky, pětku kalichů a něhu, která mi ukazuje na to, že mám být víc k sobě něžný a tou něhou mám rozpouštět své tikající pocity rozmrzelosti a radosti, abych snížil vlastně takové vnitřní napětí. V podstatě je tady poukázáno na to, že je velmi důležité pro vás nebýt teď ani v radosti, ani v nějaké velké depresi, ale někde na půl cesty. Volání mrtvých, eso holí a touha mě ukazuje na to, že vás něco někam táhne, protože vás ponoukají vaši předci nebo zemřelí. Vás to táhne k tomu něco dělat, začít něco nového. Přestože výsledek tady je, že máte jít svou cestou, máte přijmout teď, že je spoustu věcí, které je možné odložit a odpočívat. To znamená, i ta rozmrzelost a ta radost a ta velká aktivita a odpočinek, to je také něco, co je potřeba vyvážit. Nikdo vás nevyvazuje z odpovědnosti, ale je potřeba zvolnit, nemít na sebe přehnané nároky. Takže jestli vy tu máte nějaký čistý záměr, tak je to projít změnou, s grací, přidržovat se toho, co ve vašem životě funguje, a jemně propouštět to, co už vám neslouží. Máte tady i badáše, který se vás ptá, čeho litujete. A vidíte, i tady je zapsáno medituj na zlatou střední cestu, tedy žádný extrém. A ano, máte tady kartu odvahy, tedy máte se té odvahy přidržovat, proto konec konců tady nemáte ani vprostřed ten prostor pro nějaké hluboké a velké reflexe svého života. No a já se budu těšit příště. Brouzne pod je DSM šá.
Andy od Čtuní lvy, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho listopadového čtení. Když se podíváme do srdce vašeho výkladu, máte tady kartu delfíního šakty, šestku holí a špalíček závislosti. Delfíní šakty, to je hodně zajímavé, protože delfíní šakty nám zprostředkovává často jako léčení a je to takový druh spíš terapeutického léčení a na nějaké šokové záležitosti, které jsme prožili. A když tedy se ptám, jaké, tak se tady dotýkají jako propuštění starého života, ze kterého si nemůžu nic vzít do přítomnosti. A souvisí to s určitou závislostí, kterou jsem měl vytvořenou na své realitě. A tedy teď se mi může zdát všechno iluzorní a může se mi těžko ta nová skutečnost pobírat. Předtím máme kartu v kleci, krále mincí, a sny, tedy já jsem se cítil chycený jako v kleci a měl jsem pocit, že tou klecí jenom lomcuju a nemůžu se dostat z ní ven, ať dělám, co dělám, ať jsem šikovný, jak jsem šikovný, a přesto jsem cítil, že mám nějaké sny, za kterými mám jít. Pod tím máme kartu Nebagatelizuj opřady a pětku mečů a práci, tedy nebagatelizuj obřady, které mají sloužit k uctění jakéhosi paradoxu, které mají sloužit k tomu, aby se lidé vzdali pocitu, že něco se dělo beze smyslu. A práce je něco, co jste možná upřednostnili předtím, abyste zahladili ten pocit, že nic ten smysl nemá, nebo to, co se stalo, že nemá smysl. Říct si o pomoc mák a učitel. Tady je vyloženě akcentovaný to, že vy potřebujete, jo, na rozdíl od jiných znamení, potřebujete teď někoho, kdo vám vysvětlí, co se vám dělo, nebo vám poskytne nějaký pohled na to, co se vám dělo, abyste mohli dojít k nějaké vnitřní revizi. Dlouhé cykly, páže holí a žárlivost ukazují na to, že se v něčem točíte už jako dlouho. Snažíte se z toho uniknout pořád tou prací a vzniká ve vás pocit, že jiní získávají věci jako zadarmo, že vy do těch věcí vkládáte mnohem víc úsilí a své vůle a prostě druzí takhle lusknou prsty a mají to. Přičemž čistý záměr by bylo uvědomit si, že skrz tu práci já vlastně unikám od něčeho, co mám řešit a potřebuju tenhle toho učitele. Zapomeň na barvy, desítka holí a upřímnost mě vede k tomu, že jste se dostali do životní fáze, ve které nemůžete
zúročit to, co jste doteď dělali. A navíc se na vás valí jako spoustu těžkostí. A to vaše fyzické tělo už jako to nedává. Ale to vás vlastně má donutit k tomu být k sobě jako maximálně upřímný. Když se podívám na cestu, která se tady vlastně v kartách rýsuje, tak je to hodně o zpomalení. Konec konců vám padly tři karty. Nebo tři, jo, dvě karty a špalíček. Pomalu, čtyřka kalichů, kde sedí pan Rohlíček pod stromem Bodhi a medituje a revitalizuje se a meditace. To je silná kombinace pro to, abyste šli jako do té meditace. Racionalizace, čtyřka mečů a milostné vztahy poukazuje na to, že se snažíte vysvětlit si, co se děje ve vašem milostném vztahu, nebo co se v něm naopak neděje. Ta racionalizace se zdá, jako že je příhodná, přesto mám pocit, že vlastně utíkáte od něčeho, možná od lásky, a možná potřebujete ubrat z toho plynu. Ne proto, abyste se zlepšili a byli jiní, ale proto, abyste si užili víc toho, kdo stojí vedle vás. Modlitba za tebe. Eso mečů a hobby vám dává ještě pohled na věc takovou, že ne všechno, co děláte, musíte dělat pro zisk. Můžete to dělat pro radost. Ne všechno musíte zvládnout sami. Můžete požádat někoho, aby se za vás pomodlil. A vítězství nebo touha něco rozhodnout může být osvobozující, ale stejně tak vás může držet v té kleci, kterou tvoří ona práce. Máte tady i kamáše, který rozpouští velký zármutek. Tady mě to vrací trošičku k tomu delfínímu šakty. Říká, co je pro tebe nepřijatelné. Dívej se skrze temnotu, uvědom si klíčení bytostného já, procituj svůj žál. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Možná, že nějaká radost do vašeho života vstoupí, až zpomalíte, až začnete víc meditovat a začne tam probleskovat víc té životní radosti. No a pak tady je něco jako vyšší moc a to je takový ten dohlížitel, takže ne všechno se vám může podařit jako udělat, protože princip nahoře je zrno a pleva a je potřeba skutečně v vašem případě hodně očistit ten čistý záměr, tak vám budu držet pěsti. A budu se těšit příští měsíc. Prosím, potvrďte se, Jamša. Andio Čtuny, paní, já vás srdečně zdravím. Toto je výklad na listopad. Pojďme se podívat, jak to tam máte.
Když se podívám do srdce vašeho výkladu, máte tam kartu pomalu, osmičku kalichů a strach, která mi říká, že ten důvod, proč děláte určité caviky se změnou, jsou vlastně ve strachu. A na druhou stranu nemám pocit, že by to bylo špatně. Však naslouchám svým pocitům a naslouchám i svému strachu. Sice se jim neřídím, ale je vidět, že v něčem jste skutečně až jako moc ustrašení. Až moc něco promýšlíte. Možná to, jestli to, co ztratíte, vám bude chybět. Předchází tomu do rukou Matky Boží, císařovna a žárlivost. No, je to jako kdyby někdo odevzdal maminku do rukou Boží. Do rukou Matky Boží. Žárlivost. A teď v něm přetrvává nějaká žárlivost. Na něco, na někoho. To je zajímavé, protože ty karty, jak je čtu, mám pocit, že jsou jako na hraně. Jakože chybí něco k tomu, aby se to překlopilo buď tam, anebo zpátky. Že jdete vlastně jako po ostří nože ze strachu. Nevím, proč mi tam chodí něco jako se zalíbit všem. Pokračuju dál. Je tady karta kvílení, karta víry. Kvílení máme nad. Víry, síly a snů. To mi přijde v pořádku. Ta kombinace. Mám víru, mám sílu a mám sny. To je dobrý, ne? Pak tady máme zapál svíčku poustevníka, který má lucernu, ve které můžeme mít svíčku a zneužívání dětí. Jo, můžu zapálit svíčku za oběti tohoto světa. Za ty, kterým nebylo dáno tolik požehnání, třeba jako mě. Pohřební průvod, zamilování a důvěra. Tam mi nic nechodí. A když se podívám na vaši cestu, tak tu máme kvílení, osmičku mincí a zahanbení. Mně to přijde jako hra na takové nějaké předstírání tady, jako že se bojím svých pocitů zahanbení, svého hořekování a tak ukazuju světu, jak se cítím skvěle. Pak je tady nahota, trojka mincí a meditace. Jako kdyby jste se něčeho vzdali, abyste mohli být nazí, abyste byli víc v klidu. Něco, co vás dlouho živilo. A pak je tady nabíjení světlem páže mincí a upřímnost, kde cítím jako ruce založené v kapse, nechci nic dělat, nechci se něčeho účastnit, ale potřebuju navýšit svoji vibraci a potřebuju být upřímný sám k sobě. Já vám nevím, pane. Já z toho mám pocit jako nějakého idealismu. Jako idealismu, který předstírám světu. Nedaří se mi jako jít hlouběji. Že ta
jako maska, která tady je jakoby vystavena světu, je tak silná, že ani já ji jako neprohlídnu. Že tady máte vlastně teda nějaké indicie, jak si pracovat v tom nadcházejícím měsíci. Damagáš, zralost, vnitřní prozření a vyjasnění. Rozprostři se ve svém vnitřním míru anebo k němu nalezni cestu. Blesk vědomí tě přivede k prozření. A pak anděl strážní a princip dole je muž čelící strachu. To je to, čemu vy čelíte. Mně tu přijde až moc duchovní ochrany, až moc toho idealismu, až moc té zářivosti, až moc jakoby přenabíjení se světlem, až moc toho všeho, že sami nevidíte, co je pro vás jako důležité. Chodí mi tady ta syntéza, nebo syntéza, syntéza ústup stranou. Vy potřebujete ustoupit stranou, nestát si v cestě, nechat věci vyvíjet pomalu, nepřidržovat se teď tolik své víry, své síly a svého snu. Nedělat tolik rituálů za ten svět. Ale jít víc do nějakého celého jako protipólu, připustit si svou bezmocnost, ono kvílení, připustit si své temné stránky, že jsem zahanbený, odhalit sám sebe sobě, pohřební průvod, zamilovaní, důvěra. A nelpět tolik na vztahu, ve smyslu pojistky, jako aby nebyl můj vztah jako pojistka do budoucna. Takhle to nechám. Ne vždy musí karty dávat mně vnitřní smysl, třeba vám to zasadlo do obrazu, který žijete. Mějte se krásně a na viděnou třeba příště. Prosím po ty DSM šá. Čtuny váhy, já vás zdravím a vítám vás u vašeho listopadového čtení. Že tu vidím kartu éterický olej, tak tady rovnou otevřu opium, který mám u ruce. Tak, když se podívám do srdce vašeho výkladu, máme tady kartu tíhy, kartu osmičku kalichů a špalíček únavy.
tíha, únava, něco, co na vás sedá, a to ten moment, kdy vy chcete vyrazit kupředu a zanechat za sebou minulost. Je docela možné, že když uděláte ten první krok, tak skutečně za sebou tu tíhu a únavu zanecháte. To, co tomu předchází, je karta mimo tělo, dvojka mečů a přátelství. Je to jako kdybyste udržovali nějaké nezdravé přátelství, kde buď jeden nebo druhý hází do toho přátelství pořád kyselé jablko, anebo nemění způsob své komunikace, přestože ví, že by ji měl změnit, protože vás nebo toho druhého to vždycky jako vykopne mimo to tělo. Pod tím máme právě éterický olej, a čtyřku mincí a parádu. Trošku mi chodí, že tady něco zapáchá v tom přátelství. A to z toho důvodu, že čtyřka mincí je kartou, kde pan Rohlíček stojí na dvou zkažených mincích. A ve spojitosti s éterickým olejem mi pak chodí, jako, že to je nepříjemná vůně, ale vlastně se to prezentuje jako obrovská paráda. Vedle toho máme kartu Nenech se vyrušit, trojku holí a sny. A zdá se, že vy potřebujete, aby vás už toto nevyrušovalo. Už to je prostě vyčpělé, potřebujete se soustředit na své nové sny, popřípadě na nějaké zisky. Naproti éterickému oleji máme kartu léku. Léku ve spojitosti s mírností a s egem. Možná, že ten lék je mírnost. Jo, možná, že ten lék je něco, co teď potřebujete, aby se uzdravilo vaše ego. Protože mně přijde, že tady to ego teď není jako strašák, ale jako potřeba něco sebe vlastně ochránit. Nad ním máme očištění minulosti, trojku mečů a strach. Strach z toho, že přede mnou je cesta dlouhá a já nemám dostatek sil na to tu cestu vykonat. A proto se potřebuji očistit od té minulosti a zase znovu tíha a únava. Když se podíváme na horní linii, kterou mám za takový vývoj té vaší situace, tak tu máme kartu jedním slovem císaře a obviňování, tedy možná je na čase toho druhého z něčeho obvinit, možná je na čase postavit se do vlastní síly a pustit tu obruč, jak říká Michel. A mluvit pravdu, páže mincí a závist. Možná jste doposud mlčeli a svoji pravdu před tím druhým jako ukrývali a máte si uvědomit, že to, co vám vlastně stojí jako to kyselé jablko v tom přátelství, je závist toho druhého. Něco vám závidí. Dlouhé večery a blázen a práce poukazuje na to, že se vám udělá prostor pro to, abyste trávili dlouhé večery sami se sebou, abyste udělali ten první krok, tu změnu a možná také změnili svou práci anebo se oddali víc své práci, než tomu setrvávat v nějakém nevyhovujícím přátelství. Z Andělů hvězdného Avalonu tu máte Valiela, který je o přepojení vědomí. Mně přijde, že to je to uvědomění si, co nefunguje v tom vztahu. A z karet jak nahoře, tak dole, tu máte cíl cesty. Takže se zdá, že když uděláte ten první krok, nemusíte se obávat toho, že byste nedošli k cíli své cesty, byť tu ty strachy máte. Já vám budu přát, abyste to zvládli, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Rozopot je DSM Show. Andělčtení štíři a hadonoše, přišlo mi spojit vaše video opět dohromady a tak už míchám vaše karty na měsíc listopad. Uvidíme, co tady vznikne.
Tak, když se dívám do nitra vašeho výkladu, tak je tady karta předčasný nadhled, král kalichů a zahanbení. Zdá se, že unikáte tomu nepříjemnému pocitu zahanbení tím, že se snažíte o předčasný nadhled ve své situaci a král kalichů odkazuje k vám nebo k vašemu partnerovi. Takže buď ten pocit řešíte ve vztahu k sobě čistě, anebo ve vztahu k druhému. Předchází tomu karta studená sprcha, velekněz a nedocenění. Zdá se, že největším vaším přítelem na nepříjemné pocity je skutečně studená sprcha. Vnímám ji jako lék ve spojitosti s veleknězem, který nastavuje nějakou léčbu. Nicméně může to být i přeneseně, že se vám dostalo nějaké studené sprchy a vy najednou máte pocit, že jste nedocenění. Nic nepotlačuj. Osmička mečů a vina. Osmička mečů je pravda, která je bolestivá, která je vlastně ukázána jako na plný koule. Vina je vlastně pocit, který z toho celý mám a já nemám potlačovat tu vinu v sobě a nemám potlačovat ty nepříjemné pocity nedocenění. To, co můžu s tím udělat, je, že se můžu obrátit na kamaráda na telefonu a je vidět, že tady je to potřeba kombinovat i s jeho návštěvou. Vy si nevystačíte jenom se slovy přes ten telefon, vy to potřebujete zkombinovat i s tou fyzickou návštěvou, i třeba s obětím, s pocitem, že ten druhý vás vnímá, že je vám s ním dobře, že se o vás i nějakým způsobem postará, když se necítíte dobře. Zatím stojí jednání z impulzu, a následuje to rytíř mečů a příležitost. Zdá se, že příležitosti jsou ve vašem životě dočasné. A vy nemůžete moc určité věci plánovat. Jakmile začnete plánovat, tak se vám to začne hroutit. Takže je potřeba skutečně vystřelit za tou věcí hned. Proč? Kodoj, škodoj, škodoj, Adonai Zebaot. Smrt a souzení. Proto, abych si velmi rychle přivolal léčivé energie, abych rychle navýšil své vibrace, přijde mi, že pro vás je hodně důležitá relokace. Jo, už to je vlastně u toho rytíře holí. Souzení. Mně přijde, že tady není v negativním nádechu, ale že je to jakoby v posouzení celé té situace. Když se podívám na horní linku, tak pro mě představuje vývoj vlastně v čase, takže se nám to tady odráží od krátkých cyklů a přijde mi, že ty krátké cykly představují jako velmi rychlé proměny ve finanční situaci, že během měsíce se to může obrátit 3x, 4x, jo, z nejistoty do jistoty, z nejistoty do jistoty, přičemž pomocníkem na to je meditace, jako být skliděný, být ve svém středu. Kumulativní smutek spojený s cestováním a s učitelem je pro mě vlastně odrazem toho, co je dole. Že vlastně ten můj přítel, můj kamarád může být mým učitelem a já skutečně potřebuji vykonávat cesty za ním, protože i tou cestou, kterou vykonám, vlastně platím duchovnímu světu tu hodnotu toho, co mi ten přítel, učitel sděluje. Přičemž kumulativní smutek ukazuje na to, že jste to dlouho nedělali nebo dlouho jste se tomu vyhýbali, ale je potřeba už začít ty vrstvy odkládat. Jako výsledek vám tady vychází nikdo nenaslouchá, kolo štěstí a psaní. Tedy pokud tam nikdo takový není, není tam nikdo, kdo by vás vyslechl, je potřeba přiložit ruku k dílu a tady vyloženě ve smyslu začít utvářet své přátelské vztahy, začít
psát, nečekat, až mi někdo napíše první, ale být tím první, kdo sedne, napíše, ozve se a kdo vědomě utváří vztahy. Přijde mi, že u Michaela to je ve vašem případě o tom utvářet ta spojení skrz ty obruče s těmi druhými, i když mají jiný pohled na svět. A máme tady Kašiela, duchovní růst. A přestáváš se vyhýbat bolesti, to je dobré. To je to, co tu cítím, jo? Že je důležité jakoby nevyhýbat se tomu, když vás někdo zraní, nebo něco, když vás zraní. Dobré je, že vaše plány jsou podpořeny z hůry třemi sudíčkami. Dole, princip dole je také podpora plánu. A jediné, co máte nechat určité věci vyvíjet, přirozeně nemáte tlačit na pilu, nit osudu dovede ty vaše plány jako k dokonalosti a vycizeluje je prostě sám o sobě, takže nemusíte vy vždycky všechno dotáhnout do konce sami, můžete nechat působit taky ten osud. No a já se budu těšit na setkání příště, mějte se krásně, brousno po týdé sám šá. Andioční střelci, já vás srdečně zdravím u vašeho výkladu na listopad. Uvidíme, co tam máte na skladě. Když se dívám do srdce vašeho výkladu, je tady neviditelná bolest, karta Eso holí a meditace. Trochu mi připadá, že práce, kterou děláte, vám způsobuje neviditelnou bolest. A druhý výklad by mohl být, vyhýbám se díky jakoby neustále novým začátkům své neviditelné bolesti, kterou uvnitř sebe nosím a potřebuji do svého života tedy meditaci. Meditaci ve smyslu, že to, co dělám, je moje meditace, aby moje neviditelná bolest mohla pomalinku odplouvat. Když se dívám, co tomu předchází, tak je tady karta Zapít smrt, trojka kalichů a učitel. Tak nějak mě to asociuje třídní setkání po letech s učitelem, se kterým něco řeším, anebo by to mohlo také znamenat smrt učitele ve smyslu setkáváme se proto, abychom si na něj vzpomněli a s tím může i souviset potom ta neviditelná bolest. Pod tím máme kartu praktické věci blázna a břemena. To znamená, abyste mohli ve svém životě udělat nový začátek, potřebujete začít dělat praktické věci a tím, že je začnete dělat, automaticky se vám začnou rozpouštět ona břemena, i když blázen má své břemeno takhle přes to rameno, takže je možné, že část těch věcí budete potřebovat dořešit ve správný čas, na správném místě a do té doby ho budete muset míst. Proto možná nedělat nic jako další karta ve spojitosti s pážetem mincí, které má založené ruce.
Takže založené ruce a nedělat nic je dost silný jako poselství, přičemž u druhých tím můžete zbuzovat závist, anebo někdo ve vás vyvolává závist tím, že nedělá nic a říkáte si, jak může nedělat nic. Jo? Následuje to víra, dvojka kalichů a obviňování. Tak mi trošku přijde, že není potřeba vznášet nějaké obvinění. Není potřeba víra, která tady je s dvojkou kalichů. Nechte mě přemýšlet chvilku. Na dvojce kalichů je něco, co nás přesahuje a co nám dává ochranu. To, co nám dává ochranu, v tom můžeme věřit. Ale neměli bychom to obviňovat, když nám to tu ochranu přestane dávat. Nad tím máme zapomeň na barvy, zamilované a stres. Skoro to vypadá, že stres vám přináší ten čas, kdy se snažíte stavět na tom, co jste uměli nebo umíte. Přičemž teď je zdrojem vašeho úspěchu, když nebudete lpět na tom, co bylo, a nebudete lpět na tom, jakém nastavení to bylo, a když nebudete rozhodovat, co je správné a co je špatné, ale přijmete to teď jakoby v novém nastavení. Přijde mi, že i když to přijmete, tak se i porozpustí nějaké to obviňování. A vrchní linka mě asociuje vždy v tomto šarazu Rejaihente vývoj. Nikdo nenaslouchá velekněz a něha. To je hodně zajímavé, protože u velekněze by se dalo předpokládat, že naslouchat bude. Ale co když je teď veleknězův úkol jiný? Co když má teď vytvořit jenom prostor pro to, aby vy jste si hráli, nebo aby vy jste byli teď jakoby v něžné energii a nemuseli řešit, jako co se děje venku. Takže co když teď nikdo nenaslouchá, je malou daní za to mít bezpečí. Kvílení, sedmička kalichů a změny, tak to mi ukazuje na to, že horko těžko rozpouštíte svoje iluze a když se iluze rozpouští, tak se na vaší straně spouští velké kvílení, protože víte, že je potřeba udělat velké, velké změny. Nahota, Veselec a Psaní, to mi říká něco o tom, že všechny masky budou strhnuté, všechny iluze rozpuštěné a de facto budete ještě vlastně vykotveni, jako kdyby se vaše kotviště, které tady bylo, najednou rozpustilo. A Psaní mi přijde jako vhodná forma, jak někomu za něco poděkovat, což jsem doposud neudělal a úplně to cítím, že je to spojené s tím veleknězem. Cítím, že také mu potřebuji dát vědět nejenom slovy, ale i psaným slovem, které se uchová v čase. Nejagáš přináší magickou pravdu. To mně přijde, že je to, s čím se vlastně potkáte na konci celého toho svého procesu. A pozor, máte tady kartu pomocné ruky, která tady vlastně v tom výkladu je celou dobu cítit. Ochranu, kterou máte. Možnost mít založené ruce v kapse. Zase ochranu, kterou mám. A teď bych za ní měl přeci jenom poděkovat. A i když třeba ochrana bude končit, tak být za ní dál vděčný. Michel, pomíjivost. Tak takový byl výklad pro vás a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Vroucno potýr D.S. Amša. Vroucno potir dae seam sha Endralon shirimi Yuanna hahvair dae seam nahor rakarhi
Pakačí na ora trh, pakačí a šmenkila trcha hvajr. Latvíra, namik, ejhara, me vjendraloň. Pak a čí a šaha zátrech. Endraloňi, mahan týršta. Pak košunka je mahvír oxikajan, rahmin mohvír songi ahvajr. Majkun lát, majku cmuklí lát, majku lamin lát, ahu nios lát, kaška moreni lát a karjelát, ahvajr palankere ošište. Štero láte ahvajrejši. Endralon, rokvíl, ahvajrejši dae seam. Štery kačmi, štere hanze hanze, štere henlo hen. Kento sule, rexoromuna, jaksabajlontos, havaranti, karaman, slovenoren, horiontos, hašamanarv, ahvaj, aeškir. Pak endraloni regaj hente, vroucno potir, dae se hamša.